Nemáš vodítko nebo co? No, on jako hledá peníze, tak já jsem ho nechal, to je prospěšné pro všechny, že jo? Na Pornhub. Bary, a dáme spolu pak teda ten anal? Jo, ty už natáčíš. Ahoj, já jsem Víťa. Vítám vás u nového videa, ve kterém budeme vydělávat peníze na ulici. Holky, nemáte prosím 5 korun? Mě vykopli z domu, já se teď snažím vydělat tady tím, že natáčím porno. Promiň, vypni tu kameru, vypni. Počkej. Vypni tu kameru. Vypni tu kameru. Točíme další to video. Fakt? Tak jo. Dobrý den, my jsme z agentury pornhub.com, jestli znáte. Nepřispěla byste nám? Prosím. Na Pornhub. Abyste mohli pozerať. Zaměstnanci. Jo, jo. Bohužel 5 korun vám nepřispojím. Nepřispějete. No prostě v dnešním videu budeme tady žebrat a takové věci a schválně si vyděláme 200, protože to je náš plán. Dobrý den, my děláme sociální experiment. Kolik nám přispěje lidí ze 100? Přispějete nám? Na čo sa prispieva? Jen tak, ale asi to dáme bezdomovců nebo něco. No, keby máte nejaký že účel, tak vám prispiejem, ale s takýmto nedomysleným plánom, tak nie. Dobře, v pohodě. To je jenom experiment prostě, jasný. Tak jo, děkujeme. Vám taky, naschle. My si tu doménu na tom Pornhubu nekrupíme! Takže lidi, žebrání nám jaksi nevyšlo, paní nám nedala ani korunu, já už jsem docela zoufalej, asi se nedostanu domů, mám tady posledních 10 korun, ani nevím, kam se mi dal. Dobrý den, můžu se vás prosím vás zeptat, mě je to fakt trapně, žebrat od lidí, já tady mám posledních 10 korun, já potřebuju nutně 10 korun na jízdenku zlevněnou, jinak já se nedostanu domů, já nejsem tady z Brna. Pomoc. Já jedu odsud z hlavního nádraží na Novolišeňskou a nechce mě chytit revizor. Jenom těch 10 korun mě by to fakt pomohlo. Jo, víte, tady je tolik lidí, Já kteří vím. tady chodí s historkami. Je mi to jasný. Děkuju vám moc, jste moc milý, pane. Tak nashledanou. Dostanu se domů! Tahle paní, tenhle pán byli tak moc milí a uvěřili mému sice lstivému příběhu, ale tak těch 10 korun využijeme k něčemu dobrému. Dobrý den, abych se vás chtěl zeptat, prosím, já potřebuju do 40 korun sehnat tuňáka nutně, měli byste, prosím, 20 korun, pěkně, prosím. Dobře, a nechtěli byste koupit tohoto tuňáka? Já mám sbírku asi tak 10 tuňáků. Tak kdybyste chtěli dohodit tuňáka, tak řekněte. Tuňákový díler, to jsem já. Nedostal se absolutně vůbec nic, nikdo nechce mýho tuňáka, ale peníze se schovávají úplně všude. Kdo je připraven, není překvapen. Je úplně jednoduché hledat peníze, stačí být tam trošku kreativní a začít si všímat všech detailů. Tak Bary, běž nám ulovit nějaké peníze. Nemáš vodítko nebo co? No, on jako hledá peníze, tak já jsem ho nechal, to je prospěšné pro všechny, že jo? Jo, no tak samozřejmě. Jsi nějaká pořádná kulturní vložka. Je šikovnej, no. Ale tak co, daří se tím, mám tě skopat? Dělej! Našel jsem cíga. Našli jsme tady lopatku, zkusíme ji prodat v pawn shopu. Stainless steel, což znamená, že na tom vyděláme. Bary, běž se projít. Tak lidi, zrovna jdeme do KFK, umyjeme tam tu lopatičku, dáme si něco dobrého k jídlu a potom jdeme na akcičku. Dobrý den! Víte, můžu si sednout sem, prosím? Dobrý, tak já ti sednu. Tak jo, tak jdeme umýt tu lopatičku. Máme tady ten tovar. Je na čase vyzkoušet staré metody a natvrdo žebrat u těch lidí, takže se vrátíme tady zpátky. Já jsem tam viděl nějaký předmět, který můžeme využít. Něčí odpad je něčí poklad, tak já si jdu pro žebrací táz. Jammers, to je ono? Jo, tady budou mi dávat prachy lidi. Ještě bych to vylízal. To asi úplně nechceme. Tak Bary, takhle si dopadl. Tak já si někam stoupnu do podál a budeme doufat.
Počkej, to jsi vydělal? Jo. Oni ti lidi fakt hodili. Dám mi takový chlap. Fakt? Jo, dám mi. Tak to je borec. Děkujeme pánovi. Zpívej! Můžeš s tím nic. Teď, Víťo, chceme řezníka. Zabít lidi, tak to jedí. Jo. Levolo. Jo. Zandaví to, brachu. Představy jsou plný nenávistných vizí. Muzeu, naleze to mnou. Dávno nemám vlastnosti lidský bytosti. Sama svá Yeah. Kolik, kluci, vy jste chtěli? Máme na čáru. Punks not dead. Musíme to oživit. Jo, jsou to borci. Shoutout těmto borcům, co si na ně vzít teď zacházejí do... Jo, nevadí. Tak jdeme na fontánu. Takže jsme na místě činu. Byl tam fízl, takže bohužel se nám to nepovedlo. Takže my to natočíme zítra a vy to tady uvidíte přímo teď. Si strojit tady tento rybařský prut. Už toho to máme celkem hodně, ale to není všechno. Sestavený rybářský prut. Vyzkoušíme. Drží. Jde to zkusit. Čau. Máte rybářský průkaz? Máme. Dělej, tam jsou. Jo, je tam. Vytáhni to. Pomalu, ať se to nezasekne o něco. Dobrý. Tak ukáž. Hezky. Dvě kočky. Jo, je tam něco. To nefití. Skoro. Ale musíš se snažit. Prosím, fuj, dívej, jak tam dělám tu čáru, vidíš to? Kam 4 mince. Fuj, ty krása. Všechno jsou 1 koruny, máme 4 kačky, jsem vydělal já, pomocí asi 5 pokusů, teďka jdeš ty, Barry, tak se ukáž, co No to dobře. je. To je 2 korunka možná dokonce. Je to 2 korunka, super. Ale zatím jsme na jeden lov, ani jeden neulovili víc než 2 koruny. Tak ještě jednou zkusím. Tak se snaž. To je v pohodě. Vidíš? Je. 3 koruny. 3 koruny. 3 koruny. Takže 5 korun si vydělal, Barry. Wow. Kolik? 8 korun lidi! A jdeme si spočítat, kolik jsme vydělali. Takže máme 17 korun za 5 minut. Na čas se to vrátit, ty přání, všechno. Házíme zpátky, jak vidíte. Barry, tobě zase stojí péro. Zase ti stojí péro. Ty jsi tady. Pokud jste ještě nestihli, dejte like a odběr. Tohle to není to stejné video, jsem tady opravdu znovu v téhle štartě. Dejte like a odběr a můžeme pokračovat v videu. Takže teďka jdeme nakoupit z vydělaných peněz nějaké tytíčka, podíváme se, co tam nabízí. Tak zainvestujeme 34 korun do 2 tigerů a snad se koupí. Jinou příchuť tady neměli. Za kolik to dáme, Barry? Za 25? 25. Takže napíšeme Tiger 25 kčů. Prosím, tref se. Vypadá to moc atraktivně. Vypadáš jak takový ten džihadista, co si nalepil bomby na břicho a chystají se běhnout mezi lidi a odbouchat se. No, tak děkuju. A jdeme prodávat Tiger za 25 kčů. Kdo chce Tiger? Chcete Tiger za 25 korun? Ne? Tiger za 25 korun český. Nechceš? Za 25 korun. Máte chuť na Tigera za 25 korun? Za chvíli si to roztaje, podívej se. Chceš koupit Tiger za 25 korun? Jo, tak v pohodě, jasný, že jo, mě to nevadí. Já jsem v pohodě. Lidi, ty vole, nějak se nedaří, já už jsem oslovil tak 10 lidí, ne celý. Všechno máme v jednom závěru, Vítě, všechno tvoje odmítnutí. To se mi normálně je. Tiger za 20 korun. Nemá někdo chuť? Nepotřebuje někdo posílit energii? Ne? Vítě, asi tady budeš muset někde položit a budeme muset jít do studánky přání. Ahojte, nechcete Tiger za 20 korun? Skoro. Dobrý den, nechcete Tiger za 20 korun? Tak to jdem někomu dát asi. Asi jo, a co ti říkalo? Tak teda pěkný disprofit. Ještě si tady projdu takhle. Tiger za 20 korun. Nechcete dáme. Tiger za 20. Jenom čumí jak žaby.
Paráda. Takže tady za rohem je pawn shop, já mám tady tuhle lopatičku a uvidíme se na měsíčinu. Ten mě děda poslal, jestli bych tady neskusil náhodou prodat tuto lopatku. Ne jo, tak nic. Dobrý den, já se vás chci zeptat, nechtěl byste koupit tuto lopatku za 20 korun? To je od mého dědy, víte? On je zahradník a chtěl by se tohle zbavit a za 20 korun bych vám to dal. Nechtěl byste? By byla dobrá, ne? Ale ten Nemůžete? chybí o 20 korun. Jo, jenom 20 za tohle. Ne, chybí 20, za nepuskuju tohle, 20 za dám. Takže nechcete? Dobře. Tak naschle. No nechtěl mi dát 20, tak mi to. Dobrý den, já mám takovou zvláštní otázku. Já jsem viděl venku nějakého mladého pána, jak se naštval a dostal infarkt nebo něco. A měl takovou lopatku. A já jsem si ji vzal a nevím, co s ní, nechcete si ji náhodou koupit, třeba za 10 korun. Nechtěl byste lopatku? Jak to Vy si to fakt koupíte? Pán říká ten tohle nebo... Tak super, děkuji moc. Cože, co on tady byl taky, nebo co? On tady byl? On jsem tady prodávat nebo... On taky jako prodával lopatku. Mladý, ty mladý, naješte Za co, pane, děkuju. Vy jste zlatý, děkuju. Mladý, ty potřebuje. Děkuju. Tak se mějte hezky, jste moc zlatí. Určitě vás tady někdy přijdu navštívit. Na papace, mějte se, naschle. Tady, prodal jsem to za 10 korun. Jo? To není možný. A pak mě dal nějaký zákazník, co tam byl, dalších 10 korun. Za co? Ať si to vezmu prostě. Takže máme vyděláno. Děkuju, pane, děkuju. No. Lidi, pojďte se tady najíst do asijského fast food bystra. Je tam největší borec za kasou. Je to tady na Zvonařce na autobusovém nádraží. Bary, kolik máme peněz? Tak já se tě na to podívám. No super, máme vyděláno 79 korun přesně. Padá výdělek! Až cíl teda byl 200 korun, ale to nevadí. I na tohle jsem dost hrdý, že jo, Bary? A těch 79 korun jsem dost hrdý, za mě to je super. Takže jsme u konce, diváci. Nezapomeňte dát like a odběr. Učit se Ket má. Já jsem unavený a tímto se s vámi loučím. S Víťou se loučím. Můj Víťo a u příštího videa se uvidíme. Jo. Kurva, se tady zasekli! Pojď mi pomoct! Kam jdeš?